koní se dalo na prahu 3600 metrů, mají na svou první 10 metrů a první sekání skok. Krátce po točí lehce na levou ruku na diagonálu, kde čeká Žilplot, Damieta, Postup a Klambu, to je vedoucí trojice, dále dvojice Rosy a Vadiky. Následuje Francie a Miriam, rovněž je tam Rampulína. Polo zavírá se ztrátou Daci. Není to hlavní pole, to zavírá velice Nina Varadary a Happy Plan. Takže oni mají za sebou Žilpo Vytuzán, čeká anglický skok, ten jako pravý překonává Damieta. Dále potom Ostung Claudius a dále Rampulína, Valery, Krásně Lamley. Mi jde táta až dvojkátej. Dále potom Miriam, Mami, kolikátej táta? a pole uzavírá v tuto chvíli Happy Plan, Dacitel je zavržen, takže koně jsou na druhé diagonále, překonali francouzský skok a liverpoolský skok. Načekáme dvojice mužů, nejdřív ten klasický postup na druhém místě, a potom Rampulína, Claudius, Valery a Lamley. Stalo krátce Damieta. A je tam Pat Lavley, padá a dostihnáme dokončí. Takže Damieta ze strany Adama Kubice ten trotkou stále v čele. Ostung na druhém místě. Dále potom dvojice Rampulína a Claudius. Následuje Žilpo Grácie. Tak šel fakt zpátky tu bariéru, To bylo něco, že jo, mamo? Myslím si fakt, že se lékaři to rozhodila, už tam nevyskočila, už tam to zanechala takhle. To je na sebou anglický skok, čeká opět tribunní skok. Damieta stále v čele. Damieta, Ostung, Rampulína, Claudius, Grácie, Valdegi, Miriam a Rossi. Se ztrátou potom Ostung se zavedení. Podíváme na poslední dvojice významně ztrácí na hlavním pole. Je to Happy Plan a Nina Varadary. Tu hlavní skupinku vede Ostung, na druhém místě Rampulína a Damieta. Čtvrtý Claudius. Dále potom skupinka s mírným odstupem Valdegi, Rossi, Miriam a Storm Grácie. V tuto chvíli Ostung, ale posouvá se dopředu Rampulína, rovněž tak Claudius se nezdává ani Damieta většinu dostihu odvodila a možná i budou si na poslední poustupku. Rampulína čele dostihu, Ostung druhý. Claudius na pátém místě Damieta. Dále Valdegi, Miriam, Storm Grácie. Dostih ještě dokončí Happy Plan a do cíle rodina míří Nina Varadary. Mami, jednu